Jo? Přeju ještě jednou dobrý den. A dneska v podstatě budeme řešit tu úplně klíčovou záležitost z hlediska programování pro GISy, protože vytvořit si program v normálním v tom Visual Basicu, ve kterém to děláme, to je věc, kterou byste měli umět. A teďko, minulou hodinu jsme si trošku probrali ty reference, že jo? Ale teďko naším úkolem je jako napojit vás na to prostředí toho GISu. A na to musíte ty těm ARC objektům trošku rozumět. Takže co nás dneska čeká, v podstatě trošku úkrok stranou. Budeme se učit rozumět Object Model Diagramu, což je způsob, jakým vy získáte nápovědu k těm všem DL knihovnám, který tam existují. Já jsem si ještě nenahrál úplně nejnovější verzi té prezentace, takže tam máte jiný obrázek, než mám já teďko. Abyste se dostali k tomu samému, k čemu já se dostanu tady na to kliknutí, tak pokud se budeme bavit o ARC Object SDK, zadáme-li do Google, tak vám to nabídne ten help taky, ARC Object SDK for .NET, je potřeba teda vybrat pro .NET, ArcGIS Resource Center, kdybyste toho dali víc. Tohleto je to starý, což platilo do nevím verze 10 kolik, ale i tady se dají najít ty informace přes API reference. Takže do 10.5 to platilo, teď tady se to jmenuje ESRI Support ARC Object SDK. Od té 10.6 výš. A tady se dostáváme teda na to novější. Já když se přepnu na tu 10.1, tak se dostanu zpátky na ty zelené stránky. Vy máte aspoň 10.6, je to tak? Tak budem pokračovat na té verzi 10.6, 10.7. Ono se tam zase tolik nemění, jo? Už z principu toho, jak jsme si říkali, že jednou definovaný rozhraní musí zůstat, tak maximálně se to rozšiřuje, jo? Tak. Já jsem si tady teda zapnul třeba tu 10.7 a tuším, že Knowledge Base je to, kam bychom měli jít dál. Tady chcem ten pořádku. Tady ten web help. Se do toho krásně zamotal já, protože product support by to ještě mohl být. No dostat se tady k tomuhle tomu ARC Object Namespace, což já si můžu odevřít tady tím, ale to je v podstatě novější verze tady těch zelených tabulek, je to úplně stejně organizovaný. Takže důležité je, abyste se k jednomu, buď to tady k tomuhle, nebo tady k tomuhle dostali, jo? Když si odevřete libovolný z těch object model diagramů, který si budeme ukazovat, například jako první budeme pracovat s ArcMapem, takže si tady najdu ARC Object Namespace, najdu si ArcMap a tady si najdu, no když bych to roztáhl, tak to tam bude vidět, že to je ARC Object, Object Model Diagram, tak tenhle je relativně jednoduchý a vidíte, že tady mám tu legendu. Ta legenda bude u všech těch diagramů stejná. Pojďme si říct, jak to číst.
pokud je to ve 2D, není tam tady jeden z těch stínů, tak to znamená, že to je abstraktní 3D, která se nedá vytvořit. Vidíme tady, že máme ta rozhraní, to jsme viděli už minule, že se značí těmi lízátky, jak oni tomu říkají. Tohle to je popsané rozhraní, tohle to je rozhraní, které je v těch object model diagramech popsané někde jinde. Pak tady máme další třídy. Třída, která se může vytvořit sama o sobě, a třída, kterou může vytvořit, být vytvořena jenom jinou třídou. Příklad takovéhle třídy, dejme tomu, že tohle je tabulka, můžu založit create table. Tohle to je třeba řádek v té tabulce. Takže já nový řádek můžu vytvořit tím, že z tabulky dám add row, přidej řádek. Takže tahle může být vytvořena jenom jinou třídou. To na tom případě nějakou obecnou třídou object by to, dejme tomu, bylo, vytváří se ta instanciace, tohle je ta instanciační tvořivá vazba. To není až tak typická záležitost vazby, kterou tam vidíte. Ty vazby, které tam vidíte hodně, jsou tyhle ty, dědičnost, které budete teda potřebovat k tomu, abyste byli schopni, když uvidíte konkrétní třídu, tak zjistit, která rozhraní ta třída všechna má, to znamená, musíte poté inheritance vazbě směrem nahoru, například. Potom tady vidíte popis toho jednotlivého rozhraní, kdy tam máte read write a vlastnost, která je předávaná referencí. Naprostá většina všech předávaných vstupů se předává hodnotou. Ta reference je tam zase pouze ve velmi výjimečných případech. Takže teď bychom měli umět základním způsobem číst to rozhraní. Aby jsme se to naučili, tak já vám tady pošlu dvě. To vlastně budete vidět tady na té tabuli taky, na tom dataprojektoru. Máme tady nějaký základní object model diagram, relativně si myslím asi jednoduchý. A pojďme se teď kouknout na to, co tam vidíme. Vidíme tam nějakou abstraktní třídu, podle toho, co jsme si říkali o té legendy. Je tam. Jaká to je? Abstraktní třída je ta, která je, nemůže mít žádné objekty. A tady jako z třídy provincie už nevedou žádný další. Takže ta by neměla být abstraktní a není, protože tady má teda doplněno to, jako ten 3D boxík. Ta abstraktní třída je to municipality, jo? Nějaká úroveň veřejné správy. No jasně, to už si potom, do toho si správě, proto to máte na papíře, abyste si to mohli jít. Abstraktní třída. Jo. Která třída musí být vytvořena jinou třídou? To znamená, musí tam mít tu vazbu, tu přerušovanou vazbu, že jo, s tou šipkou. Která třída, nebo objekt které třídy může být vytvořen jenom z nějaké jiné třídy, asi z nadřízené v tomto případě. Co tu máme za třídy vůbec? Máme tady stát, nějakou provinci, město, vesnici, větší město, vesnice, město. Z hlediska toho UML modelu, tam musí být ta přerušovaná čára s šipkou, tak to je tady, že jo, tak která z těchto dvou tříd asi bude ta, která se musí vytvořit pomocí jiné třídy. Ta bílá. Ta bílá, ta provincie.
Jo? Provincie může vzniknout jenom v rámci nějakého státu, že si nějaký stát získá provincii někde. Nemůže ta provincie stát sama o sobě, protože by byla státem. Jo? Je to datový model, tady je to naznačen takhle, mohli bychom se bavit, jestli někde geopoliticky něco takového nevzniklo, ale to není úplně, úplně účelem. Všechny ty ostatní třídy, které můžou mít objekty, tyhle ty, tak ty se můžou vytvořit sami o sobě. Svrchovaný stát, může tam vzniknout město, vesnice, že jo, tak dále. Tak. Teďko spíš jenom okomentuju, tady tuhle záležitost, to je něco, čemu se říká červí díra, se kterou se tam potkáme. Ta skupina těch arkobjektů je v podstatě jenom jedna, ale protože by se to nevešlo jako zkreslit na jeden papír, nebo by byl strašně veliký, tak se tam kreslí tahleta, ten kruh nebo elipsa, říká se tomu červí díra. A říká, že tady s tou třídou country existují nějaké třídy, které mají určitý vazby na tohleto třídu. A je to teda třída political party and leader na nějakém jiném object model diagramu, který se jmenuje politics. Když se podívám na ten web, tak tady to vidíte taky, jenom abyste potom byli v obraze. Tak tohle to je ta červí díra, která říká, že tady mám třídu MX dokument, kterou mám hledat v ArcMap User Interface. Když my se za chvíli dostaneme, že tady je ten další dokument, že jo, ArcMap User Interface. Teď se podíváme sem a tam někde, až se nám to načte, uvidíme tu třídu MX dokument, kterou teď zase budu složitěji hledat, tohle je to ona tady. Jo. Tak to je to, jak ty červí díry fungují. Jo. Pojďme zpátky. Minule jsme si říkali ten polymorfismus. To je to, že jedno rozhraní se vyskytuje u několika tříd. Najdete příklad polymorfismu tady v tom diagramu. To znamená, že jedno rozhraní najdou u alespoň dvou tříd. Je tam takový rozhraní? U města vesnice co? To znamená, tady to I municipality, to rozhraní je jen tady těma třídama. Stejně jako rozhraní I government. A ta vláda, dejme tomu to obecní zastupitelstvo, prostě bude jinak vypadat v Plzni, než v Přešticích a než v Čižicích, prostě v nějakém, jo. A, takže teď nemyslím, že tam budou jiní lidi, ale že tam budou jiný počty zastupitelů a budou tam platit jako trošku jiný obecní pravidla. Takže tady je to abstraktní, že jo, tady jsou nějaký základní pravidla a tady každá ta třída to může implementovat rozhraní různě. Neměli bychom zapomenout na to, že asi nějaký government by měl mít i ten celý stát, že jo. Když se podíváte tady, tak ono tam má to i government. A takže vy vidíte, že to, ten polymorfismus nemusí běžet jenom po té generalizační vazbě dolů. Ale vy to můžete použít i u jiné třídy. No? A pak to tam musí teda explicitně být naznačený.
Ku podivu většinou teda studenti najdou dvakrát to e-government tady a zapomenou na tu dědičnost. Jo? Jste to vzali obráceně. Tak to je vidět, že každý ročník k tomu přistoupí. Dobře, máme polymorfismus. Já tady ještě okomentuju to, že jste si už asi všimli, že ta rozhraní začínají tím íčkem, což se čte jako I, ale je to interface, government interface village, jo? Já. Tak, když se teď podíváme na tu provincii, zkuste mi vyjmenovat všechna rozhraní, která tato třída implementuje. Tak kolik jich tam je minimálně? Minimálně jsou tam dvě ta rozhraní. iProvince a iGovernment. A vzhledem k tomu, teď se musíme podívat na ty vazby toho zbytku. Tady to říká, jo, jako můžu mít jenom přirozenou, založenou nějakým státem. A tady mi to říká, že ta provincie is composed of, je složena z nějakých samospráv, které tam jsou. Ale nemáme tam žádnou generalizační vazbu, to znamená, žádný další rozhraní tam tomu jako nepřísluší. Když se podíváme naopak tady na tohleto třídu, tak je potřeba se podívat po té generalizační vazbě nahoru, což znamená, že to implementuje nejenom tohleto, ale i to i municipality a government. Jo, takže jo, ještě jsem chtěl komentovat tady. Tady vidíte rozhraní i municipality. A tady je schválně zmíněno ještě rozhraní municipalities, které vůbec v podstatě nemá tamhle s tím nic společného. Je to opravdu jako rozdíl k tomu, že se tady u toho provincie to ukázal, že se tam doplní to S, naznačí se tím množné číslo. A je to rozdíl, protože tohle bude spravovat nějaký seznam, nějaký list těch jednotlivých municipalit, tohle list provincií. V ArcGISu potom, v ArcObjectech IMAP jsem na konkrétní mapě, IMAPs jsem na seznamu map v ArcMapu, podobně to je s vrstvami a s celou řadou dalších věcí. Skutečně jako je třeba dávat bacha na to jednotné množné číslo, dostáváte, vy to zjistíte potom. Vy lezete na IMAPs a hledáte nějakou metodu a ona tam není, protože to rozhraní má jiné metody a funkce. Metody a vlastnosti, pardon. Jinak to je asi lépe vidět na tom předtím. Metoda je s tou šipkou a vlastnosti, jak jsem ukazoval, jsou s těma, tomu říkají někdy činky. Tak. Dobře, a teďko by nás čekal takový trošičku už praktická věc. Vy vlastně nejpozději tady přes tenhle ten link se dostanete na ty zelený arcobjecty. A říkám, pro tu ukázku je to fakt jedno, na který verzi to děláme, protože ty základní arcobjecty, které si budeme představovat, jsou pořád ty samé. Já to úplně nebudu dělat tady podle té prezentace, to je jenom jako záchytná, abyste to potom viděli, takže já se teď k tomu zdovolním sednu a podíváme se na ty arcobjecty na tom webu. Vrátím se sakra kam? Takže tady máme tu aplikaci. Ta aplikace, to je to, co se mi pustí, když spustím nějaký program. To může být takhle. V tom ArcMapu je to ArcMap. Ale může to být Word, může to být Arcatalog, může to být grafický editor. Obecně, v obecní rovině v těch Windows je to tak. Tady máme teda
prázdnou aplikaci, teoreticky, když si odevřu Word, tak můžu mít, já když si pustím Word, tak mám aplikaci, ve které není otevřený ani jeden dokument. To je ta iApplication a je to nějaký Word a to jsme někde mimo nešli. Když si pustím MarkMap, který mi bude trvat hrozně dlouho pustit, tak mně se tam rovnou načte prázdný dokument. Prázdná mapa. Jo? To je ten rozdíl, že zatímco v tom Wordu vazba aplikace a dokument v té aplikaci, tak může být 1:0, může být 1:1, může být 1:n, protože můžu mít víc dokumentů. V ArcMapu je to vždycky 1:1, protože tam vždycky právě jeden otevřený, nemůžu jich mít víc a nemůžu mít žádný. A ten dokument je tohleto, MX dokument, jako mapový dokument. A vidíte, že co já tady jako s tou aplikací jako takovou můžu, nemůžu toho příliš moc, mám tady nějaké vlastnosti, můžu mít caption, to je většinou, když... No, možná mohli bychom to vyzkoušet, co to pak udělá. Název je ArcMap pravděpodobně, že jo? A jsou tady nějaké vlastnosti, nevím, jestli vypnu Visible, tak jestli najednou jako ArcMap nevizí, nevím. Ty se si nikdy nehrál, my v podstatě prakticky hned jdeme k tomu dokumentu. A dokument mi říká, milí uživateli, vývojáři, je to teda v tom ArcMap User Interface. Takže já tady musím najít, že jo, kdyby to bylo, vidíte, že toho tady jako je relativně hodně, jo, my se budeme pohybovat jenom v několika z nich. ArcMap User Interface a první, co se dívám, je tady ten namespace a říkali jsme, že MX dokument jsme našli tady. Tak, a MX dokument tady má celou řadu, jestli to musím ale odevřít takhle, protože já budu potřebovat překlapávat pořád tam a zpátky, a to bych se daleko nedostal. Jak já jsem se teď překlapnul mezi těma dvěma